Pitbajku podá Jirice. Aspoň popřej, ne? Kolegyni. Vykoukuje jen ušatej. Druhé místo! Jakub Hadinec! Aha, vidíš to, jak jsme to krásně zvládli. To bude líbačka, tvoje! I tvoje mladá ti podá diplomek. Pusu, pusu, pusu! Ona mu ji nedá. To by se na to přijde. První místo! Lukáš Havlíček! Takže abychom si to ještě upřesnili, Jirka Hadinec, čtvrté místo. Třetí místo Lucie Sitková, druhé místo Jakub Hadinec a první místo Lukáš Havlíček. Pitbike den